bowed to the dumpling. So brave, like flattened soldiers, they rest on your plate. How many can you eat? Dull little planetary islands, neutral, tasteless, colorless. They await the glorification of gravy. Meat, cabbage, plum, apricot, strawberries, cheese, poppy seeds, sour cream. Powdered sugar, like the snow of princesses. Anything to avoid the fact that they are there. Useless as a fax machine, presenting a faceless caloric life, a silent death of teeth, gnashing, mashing. Inspect your life. Do you need it, the dumpling? Death to the dumpling. Death to the dull, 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 dull life of the dumpling. Oda McNaughton. Tak stateční, jak placatí vojáci, spočívají na tvém talíři. Kolik jich dokážeš sníst? Malé, nudné, planetární ostrovy, neutrální bez chutě a barvy. Čekají na zeleninu pomáčku, maso, zelí, švestky, merunky, jahody, sýr, tvár, zakysaná smetana. Práškový cukr je po sníh opnice. Cokoliv, jenom se vyhnout faktu, že tam jsou zbytečné jako faxový stroj. Zastupují beztvaří kalorického života, tichou smrt zubů, žvíkání a skřípání. Zkontroluj svůj život. Potřebuješ je, knedlíky? Smrt knedlíkům. Smrt nudnému, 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 nudnému životu knedlíků. Suzanne Pascual.